Tak samozřejmě mrzí jak to dnešní utkání, tak celá ta série, ale bohužel, jak říkáte, v některých těch utkáních jsme byli Spartou víc než rovnaným soupeřem, ale bohužel stav je 4-0 a my končíme. A pro mě to bylo docela těžké, já jsem dlouho nechytal, za poslední dva měsíce jsem chytal asi dva zápasy, ale nevymlouvám se na to, no. Samozřejmě nebylo tam moc střel, ale když byla nějaká akce, tak to byla obrovská šance, takže docela těžké to pro mě bylo, ale moc se taky tomu nepomohl dneska, no. takže moc dobrý pocit z toho nemám, samozřejmě. Musím říct, že ty dva rychlí góly nás jakoby měli nakopnout, ale jak říkáte, zápětí jsme dostali a je to dostalo na koně. My jsme naopak byli takový sražení, moc jsme se nevěřili. Nějaký vyrozený kuky jsme tam ztratili. Já bych to popsal, že z naší strany to bylo takový mdlý, že jsme prostě se kolem sebe jenom dívali a přestali jsme jakoby hrát, ale zase jsme se z toho dostali, dokázali jsme tu hlavu nakopnout a vyndat pár kuků a přežít to. V tomhle směru ten zápas byl určitě živější, že se tlačili do brány a oni tam prostě postavili hráz a nikdo jsme tam nechtěli pustit, takže z toho vyplývaly ty nějaké malé potičky, ale moc vyloučených nebo nějaký vážný bice.